Čau lidi, jenom tohle video je takový krátký, jenom chci ujasnit věc, z daily vlogama na mým channel nebudou, na Jakub Marešu 05 nebudou, ale slibuju vám, vlogy daily nebo daily vlogy budou v češtině, to je, jak jste mě prosili, udělej v češtině prosím vlogy, takhle, tak to bude teď, zítra začínám na 1. října. Tak, aby jsme měli 1. října, budu začínat. A ten kanál se bude jmenovat Jakub Mareš, nebo on už existuje, ale není na něm žádné video, běž to odebírat na můj kanál. A tady na tom videu budete vidět událost, nebo nějaký věci, třeba challenge, nebo takovýhle. Ale slibuju vám, že všechny věci, které uvidíte tady v tom, uvidíte i v tom vlogu, ale v tom vlogu bude jako celý můj den, samozřejmě nebudu natáčet 24 hodin denně, ale budu natáčet, ale nebudu vidíte 24 hodinový video, uvidíte třeba 15 minut video, nebo takhle nějak dlouhý video. A to jsem chtěla říct, dole koukněte se do komentářů a takhle a tam bude, a kouněte se do popisku, tam bude napsaný, jak se jmenuje ten kanál ještě jednou a podívejte se do komentu, já tam napíšu z mýho kanálu, z toho Jakub Mareš, napíšu tam koment, sledujte mě prosím na daily vlog channel Jakub Mareš a tam, když to uvidíte, tak na to klikněte, odebírejte a lajkujte moje videa, uvidíme se zítra, protože od zítřka to je každý den. Tím pádem jsem vám to chtěla říct, lajkujte, subscribeujte na můj kanál a prosím, více koukejte na můj kanál a slibuju, že za chvilku bude lepší kamera, budou o hodně lepší záběry a takhle. Tam slibuju vám to všechno a uvidíme se příště. To je mnaskáno a zítra s vámi. Čau, čau!